Existuje báseň nazvaná Stopy v písku a vypráví o člověku, který má opravdu velmi těžký život. Ten jde podle stop v písku a přijde na místo, kde jsou najednou dvoje stopy v písku a na jiném místě zase jen jedny stopy v písku. A on se ptá Boha, proč v jedné části jeho života jsou jen jedny stopy a Bůh říká, to byly časy, kdy jsem tě nesl v náručí. Nebyl jsi schopen jít sám, tak jsem tě nesl v náručí. Když jsem četla tuto báseň poprvé, ohledla jsem se zpátky na svůj život a pomyslela si, to je přesně to, co se stalo mně. Výjimečný příběh Peggy Beardenové jasně ukazuje, že síla lásky dokáže překonat i nejhorší zážitky z dětství. Musíme uvést některé obrazové materiály, které nejsou vhodné pro děti. Nevyprávíme ten příběh proto, jak začal, ale proto, jak skončil. Je to příběh radikální změny. Hilary Carr ví víc. Peggy Bearden vyrostla během krize v domě, jako je tento v malém městečku Springfieldu v Kalifornii. Jedna z jejich prvních vzpomínek byl zvuk zpěvu vycházejícího z kostela v sousedství. Zpívali Ježíš mě miluje a jak vzácná milost. A já jsem vždycky chtěla vědět, kdo byl ten člověk, kterého nazývají Ježíš. A také jsem se vždycky ptala lidí, nejmenuješ se Ježíš? Podívali se na mě a řekli, proč? Ne, proč? No, já hledám muže, o kterém slyším zpívat a který se jmenuje Ježíš. Peggy neměla příliš mnoho času se divit tomu kostelu v sousedství. Jejím prvotním zájmem bylo najít dost jídla na přežití. Zatímco jiné děti se učili číst, Peggy a jejich 5 sourozenců se učilo krást dost jídla na přežití. A bylo jim celkem jedno, kde ho vezmou. Naučila jsem se krást ještě jako malé dítě, byla to obživa pro mé sourozence. Kradla jsem v místních obchodech. Později jsem vykrádala kurníky, kradla jsem vejce a kuřata. No ale brzy jsem přišla na to, že kuřata jsou příliš hlučná, tak jsem začala krást králíky. Kradly se snadněji. Neměli jsme tekoucí vodu, ani elektřinu a jen velmi málo šatů a nebylo moc co jíst. A je fakt, že jsem vždy pohrdala Peggy Beardenovou a pro mě to pohrdání Peggy, když jsem byla sama tak chudá a tedy tak potřebná, bylo známkou toho, že ona byla, nemám to slovo ráda, ale byla velmi politováníhodná. Pamatuji si, že Peggy vždy stála stranou, nikdy se nemísila s dětmi. Vždy stála stranou, velmi špinavá, špína a tak děti z ní měly srandu a ona se prala. Ve škole jsem měla stále problémy a učitele mě zamykali v šatně. Hrozně ráda jsem byla zamčená v šatně, protože to bylo jediné místo, kde jsem mohla jíst. Každému jsem snědla svačinu. Nejdříve jsem vše prohledala a snědla to, co mi nejvíc chutnalo. Když jsem měla i potom hlad, šla jsem a snědla i to, co tam zbývalo. Pamatuji si, že mi nebrala celou svačinu. Nikdy mi nezmizela celá svačina, ale kousky z mé svačiny. To si pamatuji, ale až později jsem se dověděla, že to byla Peggy, kdo mi ojídal svačinu. Ale určitě vím, že mi někdo ze svačiny ojídal velmi, velmi často. Nakonec jsem pochopila, že není správné jíst jiným svačiny a moc jsem se snažila nejíst ty svačiny. Dokonce jsem klepala na dveře, abych řekla učitelce, že mě musí pustit ven, protože mám chuť na ty svačiny. Ale ona mě tam nechala. Nikdy jsem nepochopila, proč jim nevadí, že ty svačiny jím, ale mě ano. Peggyin otec Melvin byl opakovaně hospitalizován kvůli tuberkulóze. Její matka měla 6 dětí a omezené možnosti k jejich zaopatření. Tenkrát, když byl v domácnosti muž, nebyl nárok na sociální dávky. Já vím, že moje matka nedostala žádné dávky. A tak jako prostředek k získání prostředků pro sebe a pro nás dělala prostitutku. Viděla jsem ji. Viděla jsem ji mnohokrát. Když na to můj otec přišel, velmi, velmi se rozlobil.
Nakonec odešel z nemocnice a šel domů, aby byl s ní. A jak pořád seděl v baru, čekal na maminku, pil a hrál, stal se závislým na pití a na hraní a čekání na matku, až přijde odtud, kde právě byla. Každý den časně ráno se náš dům probudil křikem naší matky. Ale oné noci byl ten křik z nějakého důvodu jiný. A tak jsem vstala z postele a nevím proč, jsem šla za tím jejím křikem a zastavila se ve dveřích. Bylo rozsvíceno. Dívala jsem se na matku v posteli, paralyzovanou bolestí. Byla sama, můj otec byl opět v nemocnici. Byla sama. Byla na kolenou a visela přes pelest železné postele. Peggy viděla matku, jak rodí. Viděla svoji matku, jak vzala dítě do kuchyně. Viděla matku, jak zabalila dítě do papíru a napustila vodu do dřezu. Pak se Peggyna matka otočila a spatřila Peggy. Zastavila se a zavolala mě do kuchyně a řekla, jak dlouho se na mě díváš. Řekla jsem, dívám se dlouho, moc dlouho, tvůj křik mě probudil. Ale tou dobou bylo dítě už mrtvé. Pár dní na to přišla v noci ke mně, vytáhla mě z postele a řekla mi, že u vrat je balík a že chce, abych ho vzala na vinici a pohřbila ho tam. Tak jsem vzala to zabalené dítě na vinici a pohřbila ho tam. Věřím, že kdyby tenkrát nebyl Bůh se mnou, tak otec by nás děti všechny zabil přímo před matčinýma očima, všech šest. Pak by zabil ji a pak by možná zabil sám sebe. Změna života může začít během momentu, ale potom může trvat roky, než se projeví. V případě Peggy Beardenové se vše ještě hodně zhoršilo, než se její život začal zlepšovat. 11 let se Peggy dívala, jak její otec bije její matku. Jednou v noci Peggy bránila matku a tvrdě udeřila otce do obličeje. Začali se prát a ona se bránila, strapňujíc ho před jeho syny. O několik dní později jí dal první dárek v jejím životě. Otec mě zavolal jednou odpoledne a řekl, pojď sem, zlato, mám pro tebe dárek. Nikdy mi žádný dárek nedal, on nikdy nikomu nedal žádný dárek, my jsme si je nedávali, ale tenkrát pro mě měl dárek a já jsem měla velkou radost. On vzal tu bundu a řekl, je to kabát. Ach, to je báječné, kabát, nikdy jsem neměla kabát. Pozadí jsem slyšela matku říct, ach, Melvine, prosím, a ve mně něco jako by cvaklo, ale šla jsem si rovnou pro ten kabát a on ho držel přede mnou. Řekl, zlato, dej do něj ruce, tak jsem do něj dala ruce a najednou se mnou smíkl. Točila jsem se a byla jsem uvězněná v tom kabátu. Zapnul na tom kabátu pásek, zavázal ho a vytáhl mě na dvůr a pověsil mě na strom, fíkovník. Pověsil mě tak, že jsem se nohama nedotýkala země, byla jsem tam asi 3 dny. Přišel za mnou můj pes Skvrna a stoupil si pod moje nohy, aby mě podepřel. Otec chodil každý den ven a mlátil mě starou hadicí, kusem staré hadice přes nohy. Ten kabát visel na stromě ještě několik let. Nikoho nenapadlo ho sundat. Pro Peggy to byla stálá připomínka hrůzy, která byla v domě přítomna. Hrůzy, která se vracela stále známějším způsobem. Jednou v noci viděla Peggy matku opět napouštět vodu do umyvadla. Jednou mě matka zase uviděla, jak stojím ve dveřích do kuchyně a dívám se na ní. Přišla ke mně a vzala mě do kuchyně a vysvětlila mi, co se děje, že není schopná nakrmit všechny děti, co má. Nevěděla, co jiného má dělat, neměla jinou volbu. Chtěla mi ukázat, jak se to dělá. Umyvadlo už bylo plné vody a byl tam takový malý balík zabalený v papíru. A ona po mně chtěla, abych ho podržela pod vodou. Byla jsem jen malé dítě, tak jsem si v té vodě začala hrát a ten papír se trochu odkryl. Za chviličku, dřív než jsem si to uvědomila, jsem uviděla pár růžových nožiček vyčnívajících ven a pár prstíčků. Začaly se hýbat a než jsem se nadála, viděla jsem, že má malou sestřičku. Nikdy jsem neměla sestru, měla jsem 3 zlomyslné bratry, se kterými jsem se musela prát a přitom jsem tak moc chtěla mít sestru. A tak jsem vzala to dítě z vody, přivinula ho k sobě a vyběhla ze dveří a křičela, je moje, ty ji nedostaneš, nezabijeme ji, je to moje dítě a já si ji
nenechám. Peggy ukázala to dítě všem svým sousedům, aby ho všichni viděli a tak ho matka nemohla utopit. Vychovávala to dítě, starala se o něj, dokud nebylo posláno do různých pěstounských rodin a dokud nebyly násilím rozděleny. Když bylo Peggy 17 let, soudy ji vrátili matce. O několik měsíců později se Peggy vdala za muže ze sousedství. Byla jsem tak vzrušená, když jsem se poprvé vdávala, protože jsem měla získat matku. Poprvé v životě jsem měla mít matku, která by mi pomohla. Věděla jsem, že mě bude mít ráda. Měla asi 9 dětí, byla to velká rodina. Brala jsem si jejího nejmladšího syna, ale nakonec mě ráda neměla, protože jsem byla zlodějka. Po 3 zkrachovalých manželstvích začala Peggy bojovat s největším nepřítelem ve svém životě. Alkoholismem. Celý život jsem říkala, že svým dětem neudělám to, co se stalo mně. Říkala jsem, že ze mě nebude to, co z mých rodičů. Ale když mi bylo asi 27 nebo 28 let, propadla jsem té strašné nemoci alkoholismu. A nebyla jsem jen jako moje matka nebo jen jako můj otec, byla jsem jako oni oba dohromady. Tou dobou měla Peggy už 6. manžela. Byla denně zavřená zařízení v opilosti a bála se, že přijde o své 2 syny. A právě tehdy se stala první dobrá věc v jejím životě. Šla jsem k anonymním alkoholikům. Měla jsem přítele, který dokázal přestat s pitím. Zavolala se mu, abych zjistila, jak přestal. Poslal za mnou pár žen od AA, aby se mnou promluvili. Přivedli mě několik dní za sebou na pár schůzek a mě se tím vyjasnila hlava. Brala jsem svého malého chlapečka, kterému bylo 5 let sebou. Zabalila jsem ho do spacáku, takže když jsem byla na setkání, on spal. Anonymní alkoholici byli báječní a moc mi pomohli, ale jedna z věcí, která se se mnou stala, byla, že jsem získala zpět své myšlení. A to zločinecké myšlení ve mně bylo tak silně uložené, že jsem nakonec byla lepším zločincem. A tak se stala lepším zločincem. Dělala to, co znala? Následovala svou matku ve stopách nejstaršího řemesla na světě. Stala jsem se madam. Chodila jsem na hodiny do Fresno State College a slyšela jsem nějaká děvčata, jak si povídají o tom, že dělají pro nějaký escort service. Posunula jsem se blíž a poslouchala. Došlo mi to a moje kriminální myšlení se rozeběhlo na plné obrátky. Ta děvčata vydělávala spoustu peněz. I já jsem potom vydělávala spoustu peněz. Měla jsem skvělou klientelu, byli to vysoce postavení lidé odevšad a nakonec jsem vydělávala hodně, hodně peněz. Ale koncem roku 1982 udělala Peggy chybu. Dala si inzerát do Zlatých stránek a to nakonec vedlo k jejímu zatčení. Byla jsem odsouzena k 6 letům vězení. Poslali mě do Kalifornského institutu pro ženy ve Fronteře v Kalifornii, kde jsem byla 3 roky. Byla jsem tak vyděšená první noc strávenou ve vězení. Ve vězení se Peggy nemohla zbavit křiku dalších vězeňkyň. Chtěla aspoň kousek klidu. A našla ho na jednom místě, kam nikdy nesměla chodit jako dítě. V kostele. Jako malá holka jsem nemohla chodit do kostela, nedovolili mi tam chodit. Nevěděla jsem, co je to Bůh. A teď jsem najednou ve vězení a zjišťuji, že jediné místo, kde mohu najít klid, je kostel. A tak jsem tam chodila. Byla jsem tam jen párkrát, ale zamilovala jsem si černý sbor a líbila se mi i jazzová hudba. Měli černého kaplana a mně se líbilo jeho kázání. Chtěla jsem vstoupit do sboru. Tak jsem jednou přišla na zkoušku sboru těch černých děvčat a oni se smáli. Nechtěli mezi sebou běložku. Šli za kaplanem a řekli mu, že mě nechtějí ve sboru. Ale kaplan mě měl rád a promluvil s nimi. A než jsem se nadala, zpívala jsem ve sboru, kde byly jen samé černošky. Peggy zpívala v tom černošském sboru každý týden. Písně, které se naučila, písně o otroctví a svobodě, na ní mocně zapůsobily. Jednu píseň si opravdu zamilovala. Peggy urazila dlouhou cestu od pekelné výchovy k milosti. Zjistíme, jaký tato úžasná milost dala nový život a setkáme se s mužem, který si ji vzal. Za chvilku.
Byla jsem velmi vyděšená tu první noc ve vězení. Ty hrozné zvuky, ten strašný, strašný křik, který nikdy, nikdy nepřestal. Když byla Peggy propuštěna z vězení, potkala a vzala si Jima Hadleyho. Tak tady jste, vítejte v důkazech. Děkuji. Jsem rád, že tu jste. Děkuji. Mimochodem, jak dlouho jste byla ve vězení? Seděla jsem 3 roky. 3 roky. Přišel poslední den. Pak popřáli vám štěstí? Ne, jen otevřeli vrata. Otevřeli vrata? Ano, a tento muž je najednou ve vašem životě. Říkám najednou, protože je tu dnes. Jak jste se tady potkala s Jimem? Potkali jsme se díky společnému příteli. Jsem v AA a Jimova... A anonymní alkoholici. Anonymní alkoholici. Mm-hmm. Jimova první žena, která už zemřela, byla vylečená alkoholička. Léčili jsme se společně a přítel z alkoholiku nás seznámil. Tak, Jime, jste také vylečený alkoholik? Ne. Vy jste si jednoho vzal, vaši první žena. To je fakt? Tak jste potkal Peggy. Věděl jste, že je členem alkoholiku, když jste jí potkal? Ano, věděl. Ok. Vlastně to byla jedna z mých podmínek při výběru partnerky. Mm-hmm. Museli mít za sebou léčební program. Že váš příští partner bude alkoholik? Přesně tak. Mm-hmm. Přesně tak. Jimmy, jsem tím trochu překvapen. Vypadá to, jako byste cítili jako svoje poslání se znovu oženit. Tak jako s Peggy, s dalším vylečeným alkoholikem. Kdysi dávno jsem slyšel, jak někdo říká, jsem vděčen Bohu, že poslal alkoholika do mého života, a já si řekl, to je ta nejbláznivější věc, jakou může někdo říct. Ale dnes vám řeknu, je to ta nejbáječnější věc, kterou Bůh pro mě udělal. Asi proto, že to s vámi něco udělal. No, ano. A co to je? No, už nejsem díky tomu na obtíž jiným lidem. Víte, náboženství má 2 podoby. Můžete být věřící a jen s tím ostatní lidi otravovat. Nebo může vaše víra pomoci někomu jinému změnit život. Mm-hmm. A já věřím, že Bůh mě potřeboval změnit. No víte, skrytá stránka vašeho životního příběhu je, že díky partnerství s alkoholikem na léčení se něco změnilo. Nejen v jejich životech, ale změna se odehrává i ve vašem životě. Ano, skoro jako by to bylo boží. Naznačujete, že božím cílem je ve všech životech zažít změnu. Ano, myslím, že je to absolutně přesné. Bůh má totiž velmi eminentní zájem, aby k němu každý našel cestu. Tak Peggy, bylo snadné ze začátku uvěřit v Boha? Jednoduše jste začala věřit tak nějak přirozeně? Ne, určitě ne. To ne. To a ne. Jak jste tedy uvěřila? Bylo to velmi obtížné. Víte, AA má duchovní pozadí. Pravda? A když jsem šla poprvé k AA, tak řekli, abych to předstírala. A tak jsem to dělala. Váš životní příběh. Připadá vám, že je nespravedlivý? Ne, ne. Ne, vůbec ne. Mnoho let jsem si myslela, že fakt byl, ale dneska si myslím, že mi ten život byl dán. Byl mi dán, aby se vidělo, co s ním udělám. Takže neviníte Boha? Neviním Boha, určitě, ne. Viníte své rodiče? Ne, ne. Tak své dětství? Ne. Ne? Víte, já... Jinak to nejde. Nezvládla bych to, nemohla bych být božím dítětem, kdybych vinila někoho z těchto lidí. Tak Peggy, jste tady, prožíváte změny právě teď na své životní pouti. Kdybyste byla zpět a mluvila s malou Peggy Beardenovou, co byste jí řekla? Vzala bych malou Peggy za ruku a řekla, pojď se mnou, moc ráda bych byla zpátky v tom malém kostele, v tom malém městě, a vzala bych to dítě a šla s ním do kostela přímo k oltáři a tam bych se s ním modlila. Víš, Dwighte, já jsem pořád hledala Boha někde jinde. Hledala jsem ho tam někde venku, hledala jsem ho v mužské podobě, protože jsem si myslela, že takový je. Nevěděla jsem, že je to duch, který žije ve mně. Musela jsem ho najít ve své vlastní duši. A dneska to vím.
Peggy, díky, že jsi se s námi podělila o svůj příběh. Děkuji. Bůh vám oběma žehnej. Jime, děkuji. Díky za návštěvu. Pokud chcete vědět víc o příběhu Peggy, můžete navštívit naši webovou stránku The Evidence, je to jedno slovo, theevidence.org. Hned po přestávce budeme zpět. Peggy Headley prožila ten druh dětství, který odsuzuje většinu lidí k asociálnímu nebo rovnou ke kriminálnímu chování. Většina sociologů by řekla, že ji k tomu okolí předurčilo. A vlastně Peggy měla nějaké opletačky se zákonem. Ale ve vězení se jí přihodilo něco významného. Stalo se něco, co jí pomohlo úplně změnit následky svého tragického dětství. Tam, kde se cítila pronásledovaná úplnou absencí lásky, tam jí byla teď zahlcena. Peggy poukazuje na setkání s Bohem jako na zdroj své proměny. Jeho láska byla ta pravá, stálá a hluboká. Je to právě tato nepodmíněná láska, která jí umožňuje chovat se dnes zcela jinak. Už není nucena hrát ve svém životě roli oběti svého destruktivního okolí. Už není obětí zneužívání a ponižování. Našla něco, co jí dává sílu změnit všechno to, co bylo předtím. Věřím tomu, že nám Peggy předvádí konkrétní důkaz toho, jaká opravdu boží láska je. Je to o to těžší uvěřit, že tato milost a zájem jsou jen něčím, co si lidé představují, že je provede temnotou. Hrůzy dětství nebyly něčím, co by si Peggy vymyslela. Chaos v jejím životě si také nevymyslela. Všechno to bylo příliš opravdové. Stejně tak i boží láska musela být natolik opravdová, aby ji vytáhla z toho všeho. Kdyby byla jen o trochu méně, Peggy by nemohla překonat své dětství, nemohla by změnit ten strašný kruh zneužívání v pozitivní a produktivní život. Ty nejošklivější barvy a nejtemnější kouty života na tomto světě někdy způsobí, že boží láska září o to silněji. To si myslím já. Jsem Dwight Nielsen. Přijďte si příště pro další z našich důkazů. Na českém znění spolupracovali Libuše Švormová, Zora Kohutová, Dáša Nová, Miroslav Kasan, Klára Jakubová, Pavlína Cyprisová, Edvard Miškej mladší, Bedřich Jetelina, Benjamin Kovařík a Honza Chlaně. Pro občanské sdružení Maranata vyrobilo AVR Studio Praha v roce 2005.